Já bych teda poprosil prvního našeho panelistu Jiřího Krista, jestli by nám teda řekl, jak to on vidí a jak to vidí jeho vlastně národní síť místních akčních skupin. Takže Jirko, máš slovo. Děkuji, děkuji Pavle za uvedení a děkuji celé stuži za pozvání na tuhletu zajímavou konferenci. Z mého pohledu tedy telekonferenci, ale snad oceníte, že šetřím i já uhlíkovou stopu, ale byl jsem v Praze včera, takže ta úspora není úplně dokonalá. Ten důvod, proč jsem nemohl být i dneska s vámi, je klimatický. Tady se kousek od Ostravy odehrává Klimakem. Já budu na velmi podobné téma, více ve spojení s operačním programem Spravedlivé transformace. To asi Jakub Hrbek tuší, jak je to u nás v Moravskoslezském, ale taky v Ústeckém a v Karlovarském kraji jako silné téma. Tak si tam budeme o tomhletom povídat. A obecně se dá říct, že vlastně se nedají otevřít noviny nebo kouknout na televizi, na elektronické sítě, aby na vás nevykouklo energetické téma. Já čtu pravidelně Hospodářky v papírové podobě a Hospodářky jsou takové energeticko-hospodářské noviny, rozhovory, zprávy ze světa. Dneska tam na mě kouklo, že jedna z českých energetických skupin chce v bývalým východním Německu do roku 2030 nainstalovat 7000 MW výkonu obnovitelných zdrojů, včetně akumulace a založený na větru. A to řekl bych, že to je typická zpráva, to není nějak výjimečná zpráva posledních dnů. Takže z energetiky a z energetické změny i v České republice se stalo téma číslo jedna a dalo by se na to koukat jako pozitivně, že těm, kteří vlastně ví, že musíme bojovat za lepší klima na téhleté planetě, by se to mohlo číst dobře, ale bohužel my tu energetickou změnu prožíváme typicky českým způsobem. My jsme roky a možná desítky let věděli, že ten den přijde, ale dělali jsme toho zoufale málo. To byly nějaké z dnešního pohledu pilotní projekty a teď doháníme vlak a velice nás to trápí a některé to pravděpodobně ta situace přivede i do stavu, kterému se říká energetická chudoba. Mně to je velmi líto, protože to nemuselo nastat v takové palčivé míře. Jak bylo řečeno, já jsem místopředsedou organizace, která si říká Národní síť místních akčních skupin, je to zastřešující organizace, která sdružuje více než 170 takových základních organizací. A ty dále sdružují obce, firmy, malé a střední firmy a spolky. A těch obcí je 6090, čili dalo by se říct, drtivá většina z českých měst a obcí je sdružená v té či oné masce. Je to koncept, který byl vlastně od 80. let minulého století používaný ve Francii a je velmi orientovaný na udržitelný rozvoj a na propojování, na integraci akcí mezi veřejným, soukromým a neziskovým sektorem. A jako takový se velmi dobře hodí i pro provádění těch energetických změn a energetických operací a my jsme se zhruba před 2 lety jakoby plnou vahou pustili do pomoci s tou energetickou změnou. A logicky jsme nástroj, kterému se říká komunitou vedený místní rozvoj, tak nejbližší je nám komunitní energetika, ten způsob komunitního vlastně provádění těch energetických změn. Hned na začátku musím říct, že rozhodně komunitní energetika není všelék a všespásná metoda, která by se hodila na 100% jakoby energetiky tak průmyslového státu, jako je Česká republika. Takže my naprosto respektujeme, že tady jsou právě i projekty a zájmy velkých energetických průmyslových nebo energetických firm a koncernů. My je neumíme odčarovat nebo vlastně odstranit nějakým bleskem a doufáme, že stejně tak, jako my respektujeme je, tak oni budou respektovat nás, že ten respekt bude vlastně vzájemný a že pochopí, že komunitní energetika nejde proti jejich zájmům. Samozřejmě možná
budou mít složitější modus operandi na tom budoucím energetickém trhu, když zákazník nebude jakoby vydán na milost a nemilost nějakému energetickému monopolu, ale bude mít i možnost aspoň částečně se energeticky zásobovat sám. Protože co mě vede k tomu optimismu, vlastně my jsme od 24. února ve válce, Ukrajinci jsou přímo pod palbou a my jsme pod palbou energetických zbraní. Rusko používá dodávky energie jako zbraň, k tomu se přidávají i země, které třeba nejsou přímými spojenci, ale chtějí to využít ekonomicky, manipulace s cenou ropy a zemního plynu, dnešní zprávy o tom, že bude zasedat OPEC a že uměle sníží těžbu, aby zvýšil cenu ropy, a neděje se to poprvé, děje se to mnohokrát od roku 72. A je to další z řady dobrých důvodů pro to, aby Česká republika byla energeticky samostatnější, soběstačnější, a pokud nebudeme energeticky soběstačnější, tak budeme méně svobodní. Nebudeme svobodní v tom svém rozhodování o budoucích osudech naší země. A to je podle mne velmi silný a dobrý důvod, aby jsme s tím něco dělali. Že s tím něco dělat můžeme, to ukazuje řada energeticky více či méně soběstačných měst, obcí v celé Evropě. To hnutí roste zdola, je vždy založeno na potenciálu místních energií. Někdy je to víc o větru, jde víc o biomase, někdy je to o vodní energii, prostě podle toho, jaká je kde situace. U nás na Pavsku vlastně jsme v listopadu na základě informací o připravovaných programech, jak modernizační fond spravedlivé transformace, operační program životního prostředí a další zdroje, řekli, tak teď je správná chvíle, a v listopadu jsme založili zapsaný spolek s názvem Enercom Opavsko. Dneska už říkáme Enercom Opavsko-Bruntálsko, protože se k nám připojila vedlejší Maska, a k našemu velkému překvapení, ale i radosti, se k nám připojilo i statutární město Opava. Takže dneska operujeme na území, které má dohromady 155 tisíc obyvatel. Máme strategický dokument, v kterém jsme došli k závěru, že prvním krokem do roku 2030 bude instalace obnovitelných zdrojů o výkonu 1 kW na občana. My tuhletu metriku používáme proto, aby si každá obec mohla přepočítat, kolik z toho je její úkol. Tak třeba pro tu Opavu je to třeba složitější, tam je to 60 MW, ale zase tak velké město, 60-tisícové, s velkými rozpočty, a za 8 let nebo 7 let není to nesplnitelné. A pro malou obec, naše nejmenší obec má asi 150 obyvatel, a ta už shodou okolností má splněno, protože na svém území má asi 250 kW fotovoltaických a vodních elektráren. Takže to je metrika v tom OZE. Druhá noha toho úkolu jsou úspory. V těch úsporách nejsme tak odvážní, protože máme mnoho už za sebou. Řada hlavně veřejných budov, ale i budov pro bydlení je zateplena, takže my do toho roku 2030 bychom chtěli snížit spotřebu, celkovou energetickou spotřebu asi o 4%, což je teda v poměru s velkými cíly, které klade Evropská unie v tom Green Dealu a v těch strategických dokumentech, se to zdá jako málo, ale prostě takhle nám to vychází z toho přirozeného cyklu obnovy hlavně budov a zařízení. Možná větší potenciál vidíme ve změně mobility na udržitelnou mobilitu a v našich podmínkách především elektromobilitu, a pomalinku se děje i změna v této oblasti. A tam ten rozdíl mezi účinností, mezi spalovacím motorem a elektrickým motorem je veliký. No a dohromady, když to přepočítáme na průměrná čísla České republiky, tak spotřeba průměrného Čecha na hlavu všech možných energií je obrovská. To je 43 megawatt hodin energie. Průměr Evropské unie je daleko nižší. To je 30, kolem něco přes 30 megawatt hodin.
ale my bychom rádi, aby jsme se jednak dostali blíž k tomu evropskému průměru, větší efektivitou spotřeby energie a jednak, aby jsme daleko větší část té celkové energetické spotřeby pokrývali z bezemisních, nefosilních, nejlépe obnovitelných zdrojů. Ale upřímně řeknu hned a bez mučení, že ani ten náš plán kilowatta na občana, ani jeho zdvojnásobení nebo zčtyřnásobení v dalších desetiletích na to nebude stačit a nevíme, jestli je to dáno přírodními podmínkami střední Evropy nebo naší energetickou nenažraností, neumím posoudit, ale my těmi místními obnovitelnými zdroji při tomhletom obrovském úsilí a finančně náročném úsilí budeme schopni pokrýt maximálně třetinu tím místním komunitním způsobem. Třetinu z té plánované budoucí spotřeby v roce 2050, když řeknu ten nejdelší výhled, s kterým počítáme. A proto vlastně vedeme rozhovory a naším hlavním partnerem je regionální jako firma distribuční a výrobní firma, to je ČES tady v našich podmínkách. A došli jsme k číslu, že jestliže my tady chceme do roku 2030 nainstalovat zařízení o výkonu 155 MW celkového instalovaného výkonu obnovitelných zdrojů, tak ČES za stejnou dobu v našem regionu hodlá instalovat zařízení o celkovém výkonu přes 300 MW. Jo, jak se tady vedou diskuze o pronájmu hlavně zemědělských ploch, které hlavně jsou disponabilně k použití. A s těmi plány ČESu a pokud i my vydržíme, i ČES vydrží, anebo jiné energetické firmy vydrží v tempu jak malých, tak velkých projektů, tak je reálné, aby jsme v roce 2050 byli naprosto bezemisní, uhlíkově bezemisní region. Vyžádá si to maličkost, vyžádá si to pár desítek miliard korun v každém tom desetiletí, ale jsme ujišťováni, a tady se dívám právě na zástupce státního fondu, pana Hrbka, jsme ujišťováni, že zdroje budou. Sice teď vývoj cen emisní povolenky nám nedělá úplně radost, to jsme byli na lepších číslech, ale jestli prostě Evropa bude dál odhodlaná a bude vlastně ty penězotoky směrovat do energetiky, tak to není sci-fi. Ten náš komunitní plán vyžaduje asi 5,5 miliardy korun, v cenách roku 2022 počítáme zhruba instalovanou kilowattu na fotovoltaice na nějakých 35-30 tisíc korun plus akumulace a k tomu nějaké peníze na to snižování spotřeby, hlavně na zateplování budov a změnu na elektromobilitu. Takže učíme se počítat v miliardách, my jsme na to nebyli úplně zvyklí, ale velké plány vyžadují velké zdroje. A to je jedna část toho úkolu a druhá část toho úkolu je mobilizovat nebo v podstatě budovat průmyslovou základnu nebo hospodářskou základnu té energetické změny. A tady vlastně je to teď momentálně nejužší hrdlo, protože finanční zdroje na pokrytí těch investic najít dají, ale najít ochotné ruce a projekční a montážní kapacity je daleko horší. Díky tomu, že jsme začali včas, tak máme za sebou i určité úspěchy, třeba transformaci firmy, která ze 100% pracovala ve prospěch Ostravsko-Karvinských dolů, a čili fungovala jako elektroservisní firma pro důlní biznis. Tak tahle ta firma se dneska z velké části transformovala na firmu, která projektuje a montuje fotovoltaiky a do budoucna možná i budou servisovat i větrné zdroje. A to je 120 zaměstnanců, z toho přes 20 v projekci, skoro stovka montérů a technicko-hospodářských pracovníků. A to už je kapacita, s kterou se dá jakoby ten cíl těch zhruba 15 až 20 MW ročně montovat. Jo, takovéhle firmy, takovéhle kapacity my potřebujeme, aby v regionech vznikaly
a jestli budou vznikat na zelené louce nebo transformací těch firm, které přicházejí naopak o biznis. A není to jenom náš příběh, vidíme to třeba na Sokolovské uhelné nebo na dalších firmách, které jeden biznis skončí a jiné biznisy začínají. A konec konců i ten Křetínský je podobná záležitost, určitě bude používat volné kapacity, které bude tlumit v uhlí a bude startovat v obnovitelných zdrojích. Takže v malém tady děláme něco podobného a těšíme se na další příležitosti, které nám třeba nabízí Modfond v podpoře komunitní energetiky. My jsme třeba polemizovali ještě před rokem, že 1,5% z Modfondu je málo, ale on se pak tak sympaticky nafouk, ten fond, že když si přepočítáme 1,5%, může klidně činit i 5 miliard korun. A teď se spíš staráme a snažíme zakládat podobná společenství, jako je to naše. V Moravskoslezském kraji už jsou 3 enerkomy, téměř tak velké jako my, čili z 12 existujících masek jich 4 už mají založenou takovou jakoby energetickou sestru. Vznikají i energetická společenství mimo místní akční skupiny, takže myslíme si, že doba pomalu dozrála k vyhlášení výzvy modernizačního fondu. Rádi bychom vyzkoušeli metody chytrého měření a propojování členů toho společenství. A přispěli teda takovým malým dílem k té energetické transformaci a i k jakésimu osvobození České republiky od těch fosilních paliv, zvláště z těch, které se dováží z Ruska. To znamená jak ropa, tak zemní plyn především. A věříme, že se nám to podaří. Ta náběhová křivka je solidní, zájem hlavně obcí je velký. A ty nějaké chyby, které vidíme a dějí se, například to, že obce mohou stavět zařízení, ale podle našeho soudu v mikroměřících, spíš v kilowattech na střechách veřejných budov, a přitom potenciál těch střech nebo těch ploch bývá často vyšší, ale je obava, aby se s tím náhodou neobchodovalo, tak my říkáme, my s tím nechceme obchodovat, my to chceme sdílet třeba s citlivými skupinami, jako jsou seniori anebo sociálně slabé rodiny, právě v režimu komunitní energetiky, to znamená bez nějakého podezření na obohacování obohacování obcí nebo dalších investorů na těch obnovitelných zdrojích. Naopak by to bylo sociálně velmi odpovědné sdílení energie, což v dnešní době jakoby každý zdroj, který se takhle prostě propojí a zapojí do toho boje, v tomhletom případě boje s energetickou chudobou, je podle nás velice, velice důležitý. Hodně jsem mluvil teda o fotovoltaice, nesmím zapomínat na biomasu. Škarohlídí říkají, ale žádné české lesy už nezbyly, všechno sežral kůrovec, tak ať se jedou podívat na ty plochy, tam, kde ještě loni byla kůrovcová planina, je letos zasazených 10 000 semenáčků, které se budou v následujících letech budou růst a budou se prořezávat, tak aby prostě jsme se cílově dostali na nějakých 500 zrostlých stromů. To znamená, že tady budou obrovská množství prořezávkové biomasy, které se dají energeticky využít. Já sám mám osobní zkušenost, dělali jsme jako Maska tady velkou kotelnu v základní škole už v roce 2008, jeden z prvních našich projektů v programu LEADER, a víme, že to není zase až taková operace mozku přejít na jiné palivo, tam to bylo od kapalného plynu na biomasu. Ta kotelna funguje po 14 letech naprosté spokojenosti a starosta si nemůže vynachválit, jak je to cenově i sociálně udržitelné. Takže tyhle ty zkušenosti chceme využít, na tu biomasu rozhodně nebudeme zapomínat, je to skladovatelná místní energie, je to zdroj čistého tepla, uhlíkově neutrální. A zase k tomu se dá vymyslet a postavit celý ekosystém toho hospodářství, nakládání s biomasou a z takových prvků pak vlastně vyskládat i udržitelné a sociálně jinak i environmentálně ohleduplné energetické hospodářství velkého regionu,
který teda v našem případě má skoro 160 tisíc obyvatel. Takže budu se těšit na vystoupení dalších kolegů. Omlouvám se, jestli jsem byl příliš dlouhý, teda ne Jiří dlouhý, takže teď už budu poslouchat. Můžu být přítomen do 6:15, takže budu do té doby poslouchat a pokud máte nějaké dotazy, tak si na ně počkám. Děkuji.